Dobrý den všem, moje jméno je Petr Skondra, jsem spoluzakladatelem portálu Kukma.cz a tohle je další Cool Talk. Rozhovory s lidmi, kteří mají ve své práci nějaký dosah, přesah, rozsah, dělají něco zajímavého nebo způsob, jak jim to dělají, tak nás to inspiruje. A skrz rozhovory s nimi bychom chtěli, abyste se o nich dozvěděli víc, aby inspirovali i vás, abyste svoji práci mohli dělat kreativněji, rychleji, dynamičtěji nebo třeba efektivněji, což může být dnešní případ rozhovoru se Štěpánem Bartizelem. Štěpáne, vítám tě tady, děkuji, že jsi přišel. Čau. Štěpán Bartizel vystudoval informatiku, v roce 2004 si naprogramoval svůj první pracovní portál. Dneska je to už síť regionálních pracovních portálů, práce v Praze, práce v Hradci, práce kdekoliv. Pokračoval automatickým systémem na správu kandidátů, takzvaným ATSkem, Recruitis, a dneska jeho firma dělá další employer brand activity, pomáhá firmám sociálníma sítěma, až po mají rozhovory na rádiu Z, Personalistika Z, a nebo teďka spouští první Instagram Award, soutěž o nejlepší firemní Instagram. Tak Štěpáne, mě napadla první taková úvodní otázka. Proč jsi nenaprogramoval něco jiného než pracovní portál? Proč jsi třeba nenaprogramoval e-shop v té době? Petře, než nezačneme, jsi pro tebe připravil takovou drobnost. Jo? To je jako Krausovi taky nosej do toho talk show prostě nějaký jako dárky. To je první dárek, který mi kdo sem přinesl. To není možný. No, jasně, no. Takže vím, že to máš spojený hodně s muzikou, tak na to mrkni. Třeba ti to rovnou to a můžeme a potom samozřejmě k tvým otázkám. Ty brďo, tak tohle je pecka. To je takový borec, co do starých jakoby vinulových desek dělá různý loga, různé věci. A říkal jsem si, že chtěl jsem něco přinést, tak napadla mě buď čepice, ale věřím, že bych se úplně netrefil. Něco z mini, anebo jsem si říkal něco originálního. To je skvělý, vzhledem k tomu, že máme Culture Jockey, že jo, tak deska nám dává smysl. Tak. Takže já, mě to napadlo, že to tam jakoby propojím, ale když taky potom tady máš na něj kontakt na toho klučinu, paráda, který to dělá, tak. Tak ti děkuju. Tak, promiň, tak to jsem odběhl od tvé otázky. Ne, v pohodě, já jsem zvyklý, že mi lidi jako vlastně jako narušují ten koncert. Ale děkuji moc za dárek, moc mě potěšil. Parádní. Tak povídej, tak proč jsi se naprogramoval e-shop? Hele, já jsem vlastně jako první zaměstnání dělal, nebo byl jsem s tátou jsem začal, protože můj táta v 89. začal podnikat a svýho času jsme, nebo on měl takový podnikatelský záměr, že potom rozjedeme televizi. Takže jsem pracoval ve zpravodajství, to byl jako silný zážitek. A my jsme pořád hledali redaktory. A z toho, že já z toho informatiku dělal jsem weby na vejšce, a do toho jsme pořád hledali lidi, říkám, tak jako děláme weby, nebo teda dělám weby a do toho hledáme lidi, no tak to dává smysl, udělám pracovní portál. Že? A tím, že jsem z Hradce Králové, jsem velký patriot, tak vlastně by dávalo smysl, že udělám práce v Hradci, že? Ty, jako, že všichni ty lidi budou tam hledat. Obešel jsem pár personálek, říkám, hele, dejte mi nějaký nabídky tam, já vám za to dám nějakou lepší cenu jako do budoucna. A nějak se to jako vytvořilo. A nevěděl jsem, kam to ani jako bude směřovat. A potom postupně se to ukázalo, že to je taková myšlenka práce v Hradci, práce v Pardubicích vlastně začaly. A potom se ukázalo, že vlastně ta myšlenka je tak silná, že by šla vlastně do celé České republiky. A tak jsem vlastně by začal a začalo postupně práce v Praze, práce v Budějovicích a tak dál. Počínaje potom samozřejmě pokračovalo jsem na Moravu. A to zažilo svoje krásné. Kde se zastavil? Kde se zastavil? V České republice. Musím říct, že teprve až tam mladá krev mě přijde, taková ta generace trochu po nás má taky ty větší jako ty koule. Že? Já jsem měl koule na to jít za ten region. Oni mají koule jít za to a potom, že jo, ty další třeba budou ještě jako nad to půjdou. Ale takže to byla taková ta první. Proč ne e-shop? Tak samozřejmě jako kolem mě já jsem zpracoval různý systémy na míru, jakoby na webu, prostě webové stránky, akorát to bylo nějaký složitý rozhraní. Takže jsem jako viděl, s čím se jako počínají a to hledání těch lidí a ta inzerce mě jako, to se mi líbilo, že to bylo to byla taková ta myšlenka, vlastně prodáváš vzduchoprázdno, jako nepotřebuješ nic nakupovat, abys mohl něco prodávat, to je jako pecka business. Prodáváš něco, co vymyslel někdo jiný a vlastně jako jenom transferuješ informaci. A do toho, jak jsem pracoval v těch médiích, tak dávalo smysl, že jsme dělali nějakou propagaci na to, takže vlastně byl to win-win, my jsme se tam jako zpropagovali ty věci, co jsme potřebovali, ti lidé byli spokojení, protože přes to
prostě hledali lidi, ale to byla doba 2004, kdy jsem vlastně podobně jako asi zbytek toho trhu přesvědčoval ty firmy, že mají jako inzerovat na internetu a oni říkají, no počkejte, jako na internetu, jako to jste jako velký futurista, jako na internetu a hledat práci, ty lidi nikdy nebudou, že jo, ty nemají ani internet, takže si vysvětlovalo těm firmám vlastně z začátku, jak z těch novin mají přesně inzerovat v novinách. Hele, napadá mě, zase dneska se říká, že už jako je konec pracovních portálů. Jasný. Ve finále ty pracovní portály máš tam, kde my jedeme nějakou designovku, tak vím, že prostě to máš vlastně jako hodně podobný, vlastně, že se to moc nezměnilo jako za ty léta. Jsi to nevyvíjel, minimálně designové, ty vždycky mi říkáš, no jo, ale Hradec nebo Ústí, jako tam ty lidi nepotřebují nic. Jak vnímáš tuhle situaci, kdy jako Úsvit pracovních portálů a co vlastně s tím bude? Jako hele, 100% jakoby. Pracovní portály by se trufalo, ne teda z mých úst, ale troufal by si říct, že skoro umírá a je to tak, ten trh prostě prudce díky té nezaměstnanosti klesá. Vůbec jako způsob, jako nástroj hledání, věřím, že kdyby se teď zvýšila nezaměstnanost, že se k tomu samozřejmě ten způsob bude zase se nějak oživí, ale už se to nikdy nedostane tam, kde to bylo. I v Americe je vidět, že většina těch kvalitních firm nabírá dneska přes kvalitní referral programy, že to je v Americe, to je více jak 55% těch náborů jdou právě přes zaměstnanecké referral programy a to je podle mýho jakoby trošku budoucnost. A to byla právě i ten důvod, co jsme příchodem 2008-2009 krize jsme začali řešit, že vlastně všechny ty firmy začaly propouštět a ten biznis vlastně jako přestal fungovat. Jako najednou ty firmy ne, že jako jsme je prosili, jako dávejte víc peněz na inzerci, a oni říkali, ne, my už nedáme žádný. Jo, a jste říkali, počkáte, jako jak, jako žádný, no prostě žádný, jako my propouštíme, jako ty přeci nebudeme inzerovat, jste se zbláznil. No a najednou jsem si začal uvědomovat, jako, že by to možná chtěl ten biznis začít jako transformovat a první taková myšlenka byla takový to vyhoření, že mě to už to nebaví. Bych to hrozně rád někomu nadělil. Jo, takový mi to přijde, to je taky velmi, jako teď mě nedávno někdo volal a říká, hle, neměl byste kupce pro jako tenhle ten biznes, to má ohromný potenciál. Říkám, vy jste vyhořel, co? Prostě vás už to nebaví. Jako. A on, no, jako, já jsem takhle jako nechtěl říkat, no, ale to má ohromný potenciál. Říkám, hele, já jsem v tom stavu byl taky. Jako prostě to je takový jasný, má to vždycky potenciál. Já to mám furt ty portály. Jo, ale ono to je, ono ti to potom jakoby zpátky nakopne zase ničím jiným. A právě to ATS-ko a právě vůbec ty věci ohledně jako HR a toho starat se víc o ty firmy, víc jít do těch firm a neprodávat to jenom to vzduchoprázdno, což z té myšlenky samozřejmě to potom jakoby pokračovalo dál, tak dával smysl. A tím spíš, že jsem měl vždycky ten průnik toho IT a průnik toho HR, tak to se dneska nosí, dřív to ještě nebylo tak in, ale už tenkrát jsem měl ohromnou jakoby výhodu v tom, protože už když ta firma hledala technické pozice, tak už jsem říkal, OK, já tu cílovouvku znám, jako já jsem si studoval, jo. Že s těma klukama, který neudrží pohled v očích, jako, tak jako vím a polovinu z nich i znám. Takže to byla vždycky taková jakoby velká výhoda, ať už jako po té technické stránce, tak i po té stránce třeba těch lidí. A myslíš si, že ATS-ko... Aby jsme to furt představili, asi každý ví možná, co to je ATS, já to ještě jednou představím, je to prostě jako applicant tracking systém, to znamená, že odpovíte na inzerát a ten systém vás nějakým způsobem prostě udrží, zpracuje, personalista ví potom, kde toho člověka má, může v tom plánovat ty kroky, jaký s tím člověkem udělá pohovory, potvrdím, zamítnu a pak se to přesouvá do té fáze, že už je zaměstnanec a tam to asi končí. Tam to přesně tak, to končí. A plus ještě je podstatná část, je databáze uchazečů, kterou vlastně ti to postupně tvoří. Jasný, a potom jasný. Je tam ještě další část, je to ta týmová práce, ta distribuce vlastně vůbec oběhu ty informace toho životopisu toho kandidáta uvnitř té firmy. Takže to nejde jenom o tom flow toho jednoho rekrutéra, ale právě o to, že do toho vstupuje víc lidí, z toho potřebuješ dostat nějaký informace ven pro tu firmu a tak dále. Takže tam je spoustu synergických efektů. Mimochodem díky vlastně jako důvod, proč jsi tady a zároveň, proč děláme tenhle rozhovor. Vlastně jsem to říkal, proč no ne, no, ale dívej, počkej, ty jsi mi vlastně jakoby ušetřil docela dost jako programování a práce, protože mě většina těch klasických ATS, kteří jsou strašně jako robustní a že ty lidi, ty personalisty využívají prostě pár funkcí z toho, ale mají tam spoustu jako tlačítek a spoustu věcí a říkal jsem si, tak já udělám něco jednoduchého pro ty lidi, kteří mají Kokumu, prostě něco. Pak jsme se potkali spolu, ty jsi mi ukázal Recruitis, já jsem říkal, no tyjo, tak tam se nemám šanci dostat, to je prostě super, je to cloudový, funguje to prostě jednoduše, přemýšlím nad tím dobře. Ale ta otázka byla, jako, má to teda budoucnost, funguje to, nebo vy to máte ten referral program, že jo? Je to tak, je to tak. Tam vlastně by zase začnu od začátku toho příběhu. Právě když jsem v roce 2014 začal řešit, jako začal jsem ten trh zvedat po té krizi a už to bylo hrozně znát, že jako máme zase zpátky ty finance, které jsme chtěli, říkám, hele, ale to dlouho nepůjde. Tam prostě já už vidím jako konec té skály. A už to potom půjde dolů. Přesně to, co se vlastně dneska už děje a docela strmě dolů jde. Takže může stát, že portály práce v Praze, práce Hradci jako fakt jednou
skončí. Ale to není jako skončí, oni neskončí. To je ale... taková jistota, která nemůže skončit. Oni neskončí. To udržím. Ne, tam jde spíš o to, že oni skončí po té stránce té business logiky, tak jak fungují. Mm-hmm. Ty firmy podle mého nebudou chtít v budoucnu platit nějak zvlášť. A teď sám o sobě řeknu, ani dvojce, trojce na trhu za nějaký inzerát. Oni budou chtít platit maximálně jedničce, což bude třeba LMC, nějakou část, která rozhodně nebude ta, kterou platí teď. Ale ten trh, ten market share s tím produkci inzerce, ten půjde dolů. Uh-huh. A to je prostě jednoznačný. A potom jde spíš o tu transformaci, jak to pojmout tím lidem, pořád říct, OK, tam jsou pořád ty nabídky, akorát ta business logika pro ty firmy bude jiná. Uh-huh. A jaká bude? No, za mě určitě budete platit, a to už se vidět na některých portálech, za ten výkon, to znamená za to, až když obsadím tu pozici, to dává smysl, bude dávat jako u tebe smysl za nějakou přidanou hodnotu, která není jenom o vystavení někde, ale nějakou přidanou hodnotu něčeho, nějakého kontentu, který ty tomu přidáš tomu nějakou grafiku. To je vidět na těch HR-ech, který obcházíme oba dva, že vlastně by oni jsou rádi, když za ně ten servis uděláš, protože ať už nemají na to talent, tak už to nemají lidi, nebo na to nemají ani čas ve finále. Uh-huh. Takže to je určitě za něco, za co ty firmy jako rádi zaplatí, ale už to nebude ani tak o toho zveřejnění, jako o tom balíku těch věcí dohromady, a ve finále stejně bude zajímat ten výstup. A to bude ten nějaký pain, což bude nejspíš nástup toho člověka. Což není jako zase známe úplně jako jednoduchý. Ale zpátky k tvý otázce. 2014 jsem se začal zabývat tím, co teda s tím, když ta krize a vidím ten konec té inzerce. Tak jsme začali řešit, nebo já jsem si začal hrát na zákazníka v Silicon Valley a začal jsem zjišťovat, jak to vlastně v té Americe funguje. A jak říkám, tak sakra, noviny nahradily internet. Internet musí nahradit sakra, jako inzerci musí nahradit něco jiného. Ty lidi pořád půjdou, musí jít nějakýma cestama. A začal jsem hrozně zjišťovat, jako, který teda ty cesty to nahradí, abych rychle jako se na to připravil. A co to znamená, jestli jsi začal hrát na zákazníka? No a začal jsem jako vlastně volat různým firmám v těch technologických firmách, říkal, hele, jak to děláte? Jako? A teď jsem právě volal nejčastěji do ATSek, kde jsem začal zjišťovat, říct, no OK, a co to jako nahradilo? Jako, že to? A oni, no tak jako, jak jako nahradilo? Jako, přes jobboardy, jako, to je jenom jako hrozně malá část, jako, kterou vyzobáváme, ale to není jako všechno. Tak jako sociální média, říkám, sociální média, jako chodíte na Facebook a hledáte tam lidi, jako, že co to je, teda jako to hledání přes sociální média. No a potom z toho postupně jako vzešlo, že to jsou kvalitní referral programy, že to jsou některé oborové portály, že to jsou pořád nějaký jobboardy, že to jsou pořád nějaké jako CV markety, jako řekněme, nějaký databáze, talent pooly, který si můžeš nakoupit. Takže se to jako hodně roztříští ten trh. Ale vždycky středobod bylo ATSko. Vždycky byl středobod ATSko, kde ta firma vlastně si to pořídila a jako tam chodila, odtamtud si objednávala inzerci, odtamtud si objednávala psychodiagnostiku, odtamtud si objednávala kampaň na Facebooku. A já jsem zjistil, říkám, OK, ta odpověď není jako jednoznačná, že to nahradilo jedno za jedno. Ono se to roztříštilo a ty potřebuješ naopak jako najít teď nějaký nástroj, kterým to zase jako sjednotíš pro toho rekrutéra a na... Dá se říct, propojíš to s těmi moderními trendy. Těmi moderními trendy, které na tom trhu jsou. A to je přesně ta filozofie, kterou teď se snažíme prosadit. Je, že za nás to ATSko má být jenom jako nějaká část, ale ta velmi důležitá část je, že je velmi otevřený prostředí pro to, aby se napojilo, teď hned rychle vzniklo nějaké nový řešení pro HR. Tak rychle se pro něj propojit, být s ním jako ve friendly, a vlastně jim to bude dávat nějakou synergii, protože tam budeš mít základnu těch klientů a řekneš, hele, já ti tu základnu klientů takhle dám jako na podnosu, jenom díky tomu, že ty seš teďkon in a pojďme si to vyzkoušet. A tebe to vlastně prakticky nic moc nestojí a zároveň tomu rekruterovi přineseš takhle na podnose něco, co je in a moderní. A to je i ta filozofie podle toho zůstat být moderní, zůstat mít nejenom nějakou technologii, která je uzavřená, ale je velmi otevřená tomu dynamickému trhu. Štěpáne, jak uvidíš u těch personalistů vlastně teďka takový jako nedostatek skillů nebo prostě schopnost, jako, co třeba neumějí nebo co by prostě měli zlepšit? Jedna z věcí je, že by měli začít odpovídat třeba kandidátům a opustit větu, prostě když vám neodpovíme do 14 dnů, jsme se vás nevybrali, ale chápu, že ta rychlost je prostě taková, jaká je. Možná chatbotík byl to jakože Vojta dlouhý, tak toto jako řeší, ale co potřebují se naučit, aby mohli jako v tom moderním světě pořád dělat HR? Za mě, já bych šel ještě jako o level veš, a když chodím po těch firmách, tak se mi to vždycky dělí na dva typy rekruterů. Ty, kteří svoji práci milují, dělají srdcem, a ty, kteří tam jsou prostě dosazený z nějakého důvodu. A kolikrát ty první, kteří to milují, to ani jako rekruteři žádný vystudovaný nejsou, ale mají to a dělají to ze srdcem a nejlíp, jak můžou. A z toho je hrozně vidět, že potom
ty prahnou po té informace, jo? Ty přijdeš a oni tě vysosávají. Mm-hmm. A potom přijdeš do té druhé firmy hnedka na tu druhou schůzku a tam vidíš, že vůbec toho nikoho nezajímá žádná informace, kterou si přinesl. A už vůbec, když jim něco cpeš, jako jak můj kamarád říká, dám ti dobrou nevyžádanou radu, tak to oni vůbec jako vlastně nemají zájem. A od toho se odvíjí, že právě celý ten trh potom se za mě to dělí takovým způsobem. A teď jako špatně radit těm, nebo asi nemám žádnou radu pro ty, kteří to nedělají srdcem. Ty, kteří to dělají srdcem, tak vždycky si jako dostaví, jde o to jenom, jak kvalitně se navázat na informace. Jo, vidíš, že my taky žijeme v určitý bublině, že pořád se potkávám se s těma sejmenýma lidma na všech těch konferencích a všech meetupech, který ve finále to děláš. Pak ti překvapí ten personalista z Teplic, který říká, no jo, vy v Praze jako, no, nějaký jako fotky a Instagramy, to si někam, jako my tady lepíme letáky na sloupy, že jo? Jo, tak jasný, ty regiony jsou zase, tím, že jsem z Hradce, tak to vidím, je to prostě úplně jiný. Tam ten trh práce je velmi jako rigidní, by se dalo říct, protože negeneruje ty lidi, kteří by někam jako pokračovali. Tam se nenosí jako takový jako startup, protože tam není ve finále ani ten kapitál. Takže to je přesně ono. Když chceš žít v Hradci a chceš to, tak stejně musíš podnikat v Praze. Uh-huh. A teď nemyslím, že fyzicky musíš tady mít kancelář, ale musíš teda pro to jezdit. Uh-huh. Jo, protože stejně jako všechno se to v té Praze nebo Brně, teda abych byl korektní, tak se to odehrává. Takže proto bydlím v Hradci, že to máš kousík tam i tam. I do Ostravy v finále. A jo, a ten Hradec zase, víš co, tam minule mi někdo volal, odlehčím, minule mi někdo volal z Prahy a říká, hele, kámo, co se tady jako děje, čtvrtá hodina, vole, tady všude zácpy, tyjo, co se děje, máte nějakou jako akci, a říkám, všichni jdou domů, tyjo. Rozumíš, z práce, tam jako nikdo nemaká do 7, že jo. A v 7 ti někdo volá jako z Prahy, jako, že to ještě nemám, říkám, hele, ale už jsem 4 hodiny doma, jako. Takže jenom abychom se vrátili k tomu tématu toho rekrutisu, takže to směřujete do toho, že vlastně budete připraveni jako absorbovat jakoukoliv jako moderní technologii teoreticky. Zaměříte se na ty věci, které jako budou fungovat dál, referaly často. Mimochodem s těma referalama, jak na tom jsou české firmy? To je totiž jako zajímavý téma. To je super téma. Hele, jako mám už jen 2 minuty, tak zkusíme se ještě dát. Dvě minuty, tyjo, tak to nemáme asi to. No, hele, referral program, tady podstata toho, že největším problémem referral programu je, že všichni to jako vnímají, že to je odměna, finanční odměna za to, že jsem někoho dosadil. To je průser už sám o sobě. Uh-huh. Kvalitní referál, zaměstnanecký referál program, employee referral program, je podstata, že oceňuji zaměstnance za to, že mi pomáhají sdílet, doporučovat, vlastně šířit tu myšlenku dobrýho zaměstnavatele s tou message, tý informace o nabídce práce. Uh-huh. To je referál program. A teď ten teď každý si se tam dobře, no a to by teda mám dávat za to, že sdílej na Facebooku jako teda tisícovku, nebo já říkám zase ty prachy, ne, špatně. Prostě tam musí být culture fit odměna, která je podstatná v tom, že my jsme měli třeba, nevím, máš dám nejlepší to například. Měli jsme výrobní firmu v Brně, kde prostě se ukázalo, že mají blbý jídlo, jako nějaký pain prostě v té velké jídelně za někde za Brnem. A my jsme řekli, OK, tak ta odměna za to dosažení bude, že si ten Honza může vybrat guláš na další týden a všechny ty pozve ty kolegy a řekne, hele, dneska je guláš, protože Honza nám pomohl dosadit tadyhle mářů na recepci. A to je ta podstata toho culture fit té odměny. Je to něco, co zároveň tvoří marketing, protože ty lidi u toho jídla se to jako dozvědí a zároveň to pomáhá jako té kultuře té firmy. Řeší to třeba i nějaký pain. Stejně se tím jídlem nikdy nezavděčí všem, jo, když jich tam máš. Ale vlastně mi pomáhá ti to říct, no tak něco začni dělat, jestli chceš svíčkovou, kámo. Jo, jako podstata toho je, že právě ta odměna nemají být jako vždycky prachy. Nebo jsme potom měli, byl jsem v Zutu s Zemanem a on říká, hele, kluci, dobrý, jako to, co mi nabízíte, ale pro nás ty lidi dělají úplně organicky sami. Proč bychom to, jako byť nějakou takovouhle odměnu, proč bychom to měli kazit? A říkám, tak to pojďme otočit a pojďme říct, že vy jako firma za každého dosaženého člověka dáte třeba 1000 korun na vybranou charitu. Mm-hmm. Jo, že to jde postavit prostě i jako, nemusíme se bavit tady o prachách nebo o něčem materiálním, o sluchátkách, od Boze, ale můžeme vymýšlet něco, co je naprosto culture fit pro tu firmu, co té firmě dává jakoby smysl, podporuje vlastně to její já, toho ducha a zároveň to pomůže to nabírat ty lidi. Takže zpátky pracovat s firmní kulturou, že ho zapojit i zaměstnance a říct jim vlastně, že aby ta firma byla úspěšná, tak potřebuje prostě podobně laděný lidi, dobrý, úspěšný a ty všichni, vlastně každý dneska může pomoct jakoby té firmě být úspěšná.
a vy v tom prostě fungujete potom, že jako pomáháte technologicky, teoreticky tohle to třeba zprocesovat. A jak ti napadlo, že vytvoříš jako Instagram Award soutěž? To je... Hele, Instagram, já pořád cítím, jako, že pořád to jde hrozně dynamicky dopředu. Snažím se to sosat rychle. Jako, že, kde jako, to sosáš mimochodem ještě? Jako, hele, máš nějakou inspiraci? To, určitě jakoby sociální sítě. Neustále pořád něco čtu, už žena kolikrát jako vždycky říká, hele, jako pořád na tom telefonu, když špatným příkladem těm dětem říkám, ale se vzdělávám, že jo. A kde? Jakože... Hele, vždycky se najdu lidi, kteří mě inspirujou a ještě jdu o krok dál, koukám, koho oni sledujou. A tak jako předbíhám, jo. Říkám si, já budu lepší než ty a jako ještě jako na co a zároveň sleduju i ty lidi. A hodně se snažím i jakoby přispívat, třeba i na linkáči se snažím jakoby psát a sleduju ty reakce těch lidí. I, jako říkám si, jako, abych si to obouchal trošičku tím terénem, protože ono kolikrát jsi v takové té bublině a vlastně vy říkáš si, to je správný, ale potom jako vlastně nevíš, jestli to je úplně správný, jasně, protože to je jenom pro tu bublinu správný. Jasně. Takže ten Instagram mě dával smysl, protože jsem si říkal, OK, firemní kultura, autenticky tvořená, kde nejvíc autenticky může být tvořená, než jakoby v nějakým jako obsahu, který tvoří ta firma. A jenom samozřejmě několik málo firem umí si ten jako content vytvářet jako, a nemusí být za mě profesionální, ale musí být jako o to víc autentický, že mu věřím. Hmm. A když se ho takhle svépnu, tak vidím jako ty věci, které mě zajímá, já řeknu, OK, tam chci pracovat, tam mají psy, nebo naopak, hele, tam nemůžu pracovat, protože tam mají psy a já mám alergii na psy. Takže to ne vždycky musí být jako zaručeně dobrý. Mně tam napadla jenom taková, jsme otevřeli téma, o kterém bychom si mohli povídat další 20 minut, protože pro mě Instagram teda není moc realita, i když jsem vlastně jakoby poradce v soutěži Instagram Awards, protože mě to zajímá. Mně přijde prostě skvělý, jako, jak ty firmy jako pracují s tím obrazem a jak to jako sdílejí, ale Instagram je jako takový, když vyfiltruješ prostě ten obrázek, tak teoreticky najednou ty kancly, které můžou být hnusný, ty můžou jako vypadat pěkně. Takže je i zajímavý tenhle ten aspekt, jo, že se říká, že všechno je dneska instagramovaný a tím pádem prezentuješ vlastně na realitu, jo, že něco, co nemusí ale být. Ale to jako já vidím jako po podstatě jako mnohem jinde ten problém, totiž toho problému a to je obecně, že Instagram jako takový, teď vyšla nějaká studie, že to je nejvíc jako depresivní médium, nebo jako z toho vzniká nejvíc depresí. A podle mě to je víc jenom toho pozitivního. Nikdo tam neukáže, hele, tolik let, to jsme měli projekt, tam jsme prodělali půl míče. Jo, potom jsme tadyhle zkoušeli něco, to nám úplně se zbořilo, dostali jsme pokutu od úřadu. To tam nikdo nedá, že jo, dej tam jenom to. A teď, když se na to díváš, říkáš, ty jo, oni jsou úspěšní, ty jo. Mně dokonce taková reakce, jo, jednoho uživatele z našeho Instagramového firmního účtu tam napsal, hele, vy musíte mít všichni 100 kilo, protože my tam máme vždycky jako dort a nějaký pití, jo, někde, že jsme venku. To není možný, že to jste to vy na těch fotkách, okay, že všichni musíte mít 100 kilo, protože na každý druhý fotce nějaký dort. Jako. A to je přesně to, co ti jako vyzobne to vlastně jenom část té reality a vždycky jenom to pozitivní. Uh-huh. A nikdo si neuvědomuje, že pokud je takhle pozitiva, tak je potom takhle jako negativa, který je zatím. Uh-huh. A to tam nikdo nedává. Takže, ale zároveň jako by to nedávalo smysl k tomu jako úplně přitahování. A to bude asi největší jako problém týhle těch obecně sociálních sítí a obecně toho ukazování toho hrozně pozitivního. Jasný, jasný. Jo, potom přitávání. Ty jo, mám v hlavě strašně moc otázek, ale už musíme skončit. Tak dáme druhý díl, ne? Dáme druhý díl potom. A ještě páne, protože my nejsme nikým tady vlastněný a nikdo nám nelimituje, jako jestli můžeme prostě mít na tričku Reinet, mimochodem používáme si Jaremko, nebo ukázat prostě Recruitis, tak jenom tamhle se podívej do té kamery a řekni těm personalistům, v čem je Recruitis jedinečný a proč by si ho měli objednat. Tak, Recruitis je určitě zajímavý tím, že zaprvé teda, jak to, co jsme zmiňovali, je otevřený těm novým trendům, ale pomůže vám splnit samozřejmě podmínky GDPR, pomůže vám zefektivnit ten proces, určitě vám pomůže v rámci týmu, pokud máte nějaký pain s hiring manažerama nebo s linovým manažerama, tak to dokáže i pohlídat to, že ty linoví manažeři něco dělají, když jim na ně přehodíte uchazeče, což je vlastně by i věc, která je spojená s candidate experience, když přehodím na toho linovým manažera, vlastně toho kandidáta, tak ten linový manažer většinou necítí tu odpovědnost, ten systém i pohlídá to, že s ním něco dělá, takže ten hiring manager nebo ten recruiter to hlídá. Je to za super cenu, není to licencovaný podle počtu uživatelů, mám ještě nějaký čas. Ne, už to ne, už jsi dlouhej. Já jsem si právě říkal, jestli to jak budeš představovat. Já bych jel jako hodně dál. Ale marketák se v tobě nezapřel, GDPR jsem propálil, protože jo. To je dneska prostě jako bolest. Štěpáne, děkuji, že jsi přišel. Díky, ať se vám daří s Recruitisem, s Instagram Award a budeme v kontaktu a budeme měnit český HR. Okay, díky. A my se uvidíme u dalšího kutolku.